Jmenuji se Josef Koláček, narodil jsem se 9. dubna 1937. Jako čtvrté dítě, nejmladší. Otec se narodil 19. října 1895, matka 20. ledna 1897. Nejstarší sestra se narodila 10.10.24, pak byl bratr 22. září 26, pak byla další sestra 26. května 1929, no a nakonec jsem zbyl já toho 9. dubna 37. Převod Hradeckého benediktinského kláštera přivedl 20 rodin v podhůří Orlických hor a Ústí nad Orlicí a tam a založil tady obec 1783 a půdu, která byla vlastně rybníkem, vysušil a rozdělil jim tady asi po 6 hektarech. Čeští Němci se vlastně tady usadili a takže naše obec je z roku, je tady nejmladší tady z našeho okolí a pak už ty domy měli ve vlastnictví, ten klášter jim to dával zadarmo všechno za nějaké desátek, takže z těch 20 rodin se to tak začalo rozmnožovat a mý předci a to bydleli na čísle 15. No. To byly takové větší zemědělské usedlosti, což jich živilo, všechny ty lidi a hlavně to, že ten Hradecký klášter a ten převor jmenoval se Ottmar Konrad, tak po něm dostala tady ta osada název Ottmarov. Tady jsme chodívali do potoka, do Dunávky, na ryby a sem tam říkali jsme tomu pucka, hadrový balón, vycpaný pilinama. Na kole se ještě nejezdilo, to byla velká vzácnost, když jel někdo bicykl. Takové akce jako hra na schovávanou a to. Z té naší dědiny do Telnice, do Měnína a do Rajhradic byly vysázeny třešňové aleje. No ale ty aleje byly hlídané. No pochopitelně, že jsme několikrát utekli. Většinou to byl starší člověk, tak jsme mu utekli z dosahu. Mýval takové čakán a tím nás vyprovázel. Jako školáci taky jsme měli nějaké povinnosti, hlavně pás husy. Tady za náma je kousek dvůr Vladimírov, že? Tak to bylo velké plochy a tak, jak sklidili obilí, tak se tam honívali husy na pastvu a takové drobnější povinnosti. Já jsem měl výhodu, že jsem měl 3 starší sourozence, tak mě umožňovali víc se zapojit do toho kulkovského režimu. Byl kůň a třeba 3 krávy a prasata a to se muselo teda vykrmit a pak prodat, aby byly nějaké finance na pořízení strojů, nějaké žačky anebo secího stroje, protože jinak to všechno bylo do té doby všechno ručně, že kosa. Takže někdo, co vydělal, věnoval do vybavení toho zemědělství a někdo zase si postavil, opravil dům. Chodili jsme do školy do Měnína a do české školy měla být i v Ottmarově, ale protože většina těch občanů byla Němců, takže
odmítli tu školu v Otmarově postavit, takže od samého začátku se chodilo do Měnína do školy a potom později, když v Měníně než vznikla, to byla střední škola druhého stupně, takzvaná Měšťanka, tak chodilo se do Rajhradu, nebo do Újezda, anebo do Chrlic. Jo? Ale jak se chodilo? No pěšky, nebo žádný autobusový spoje, nebo tak, jak je to dneska. A kdo chtěl jít do učení, tak tu Měšťanku musel absolvovat. Jo? A jinak, kdo zůstával v zemědělství, tak mu stačila ta obecná škola. Jo? 8 tříd obecné školy. No. První třída jsem nastoupil 1943 a skončil jsem v červnu 1944. Mám tady doklad, že je to pravda, mám tady vysvědčení z té první třídy. Projektorát Böhmen i Mähren, jo, je to tam. A pak jsme šli do druhé třídy a kolem Vánoce do školy nastěhovali Němci, vojáci, a tím pádem škola přestala fungovat a byli jsme doma. No. Březen a přišel ten duben, kdy už bylo slyšet dunění od Hodonína, tam z té jižní strany od Slovenska, jak Rudá armáda se postupuje. Tak první, co bylo, proletěli přes naši obec Němci. Jo, bez nějakého zdržení nebo zastavení, prostě jeli na Brno, tady. No a hnali je ta Rudá armáda. Tak jsme se zbalili a mě bylo 8 roku a šli jsme do sklepa do Měnína. Ta fronta jakoby, ta německá přešla a už šli Rusy. A tak už můžete jít jako zpátky dom. No. A než jsme přišli dom, tak náš barák byl obsazený vojákama. Otec uměl, protože byl 3 roky v Rusku, tak uměl trochu rusky, nebo dost rusky uměl. A i německy uměl, protože já byl za Rakouska na vojně. A tak se domlouvali, tak jsme nám tam vymezili jednu místnost, ale pak se zjistilo, že u nás v domě, že to bylo vlastně Týlové vojsko, protože ta hlavní fronta, ta už byla mimo dědinu, už šli na Brno. A ten velitel byl kapitán, velmi solidní člověk. V té naší obci byl zřízený pekárna, porážka masa, porážka v čísle 35, pekárna byla v čísle 5, potom tam byla kuchyň, vařili hlavně ten boršč a u čarovníků na 23 tam byla prádelna a ještě tam byl taky v hospodě lazaret. To všechno bylo jaksi v rámci toho Týlového vojska. A v našem baráku byl štáb. A ten štáb, to byl ten kapitán, velitel, pak tam měl staršiny a ten furt opatroval bednu s kopějkama nebo s čím. A ještě jeden takzvaný písař. A ještě tam byl, pro mě už to byl dědeček, měl fousy a pár koní a takovou povozku a dělal jim jako panského kočího, jo, místo auta. A on spával s těma koníma ve stodole. To si moc dobře pamatuju, s ním jsme, furt jsem seděl na kozlíku a furt jsme někde jezdili. Tak to tam fungovalo, ale to Týlové vojsko to byli vlastně takoví odborníci, vojáci, řezníci a pekaři a takový zkrátka. Ale velmi slušní lidi a jednu noc z 8. na 9. května vyletěli z domu ti naši tam a začali střílet. Vojna kaput, jo? Je konec války. Tak se stalo to, že nikdo z naší obce nepřišel o život.
při té frontě, nebo při tom bombardování, bombardovalo se naproti kapličky na čísle 8 měli chlívy a trefili se do těch chlívů a to vyhořelo. Pak tam mají ty, co jsou tam, to je nový. Tak ten Otmarov tak nic moc nebyl poničené, třeba jako Holasice nebo Rajhrad, že tam to bylo hrozný, tam ta fronta se točila tam a zpátky a několikrát a tam ta ulic hlavní, ta byla vyhořená celá, rozbombardovaná ta hlavní při silnici. Pěšky, to bylo za každého počasí a měli jsme takové zastávky. První byla za Měninem, teče potok, říkáme tomu Zlatý potok, ale ona je to říčka, se to jmenuje. A tam jsme vlezli do vody, vyzuli obuv, schladili jsme se. Vlastně úplně první bylo, u babičky Hladilové nám dala napít. To byl poslední barák z Měnina, když jsme vyšli. Seděla už na lavce, měla kýbl a hrnek u toho a dala nám napít a my jsme šli. Za pár metrů byl Jalovák, most, tam jsme vlezli do vody a pokračovali jsme. Tam někde kilometr za tím křížkem, tam byl remízek, krásný chládek, travička, tak jsme tam sedli, dojedli jsme, co jsme měli v kabeli a vyzuli jsme boty a šli jsme dál do Otmarova. Tak, a nejhorší to bylo v zimě, to teda za každého počasí a někdy se nám nechcelo, ale byl některé třeba strýček Kirš, František měl koně, tak zapřihl do sání a zavezl nás do Měnína, nebo pro nás někdo přijel, nebo to už bylo odhrnutý. Když se přišlo ze školy, buď to na podzim, nebo to tak prvně za světla napsat úkoly, dokud svítí dokud je trochu světlo, a jinak svíčka anebo petrolejové lampy do stájí a do dvora, do stodolí, taková lucerna na petrolej, doma taková lepší lampa s cylindrem a si to dneska nedovedeme představit, že bychom při svíčce psali úkol. A šlo to a muselo to jít. A vychodili jsme ty školy taky i za těchto podmínek. To se sešli 8-10 žen a všady lítalo peří, to nikdo nesměl kýchnout, anebo to se hned. No a daralo se a až bylo konec, tak byl takzvaný dodírek. No a to se připravila takový pohoštění. Jo? A zase se šlo do jiného domu a do dalšího domu a tak. A dělali se z toho potom peřiny, duchny a nebo se taky společně vylamovali klasy, to se sklízelo, ručně se vylamovali klasy, vozilo se to do stodolí a tam večer po práci se tam taky scházeli se sousedama a pomáhali si jeden druhému to vylamovat a svazovat a věšet na takzvaný patro ve stodolí na ten strop a tam to se dosušovalo a pak se to zase vzdělávalo a loupalo a bylo to krmení pro dobytek, pro prasata hlavně. No. Než byly Vánoce, tak byl advent a celý ten prosinec, než jsme šli do školy, tak jsme chodívali na roráty do Měnína, jo, protože do školy do Měnína, tak ty roráty byly už v 6 hodin ráno, tak některé ty maminky a to šli s náma a my jsme potom o 7 šli do školy a oni šli doma a začala jejich každodenní práce. No a pak byly Vánoce a Štědrý den a tak tenkrát ještě se dodržoval ten takzvaný půst, že se
nejedlo maso a zdržení v jídle a večer byl štědrý večer. Tak byl stromeček pochopitelně, ale visely tam jablíčka nebo obalený ořechy do staniolu a ty dárky to byly většinou dárky potřebný. To byly obuv, košile, svetr, nějaká čepice nebo něco takového. A večer na štědrý den mládež od vyjití ze školy až do 50 možná chodili se po obci a zpívali se koledy. No a chodilo se a těch světel, to už svítili světla v 47. roce, tak jenom těch světel bylo 6 v celé dědině. Jo? Takže si dovedete představit, jak to bylo osvětlené. Tak každý měl baterku a to. No a po tom zpěvu večerním se chodilo na půlnoční, jak kdo chtěl, do Rajhradu nebo do Měnína většinou. Podívali jsme tady v roce 1935, obec postavila ten rybník. Mohli jsme tam bruslit. A nebylo zimy, kdy by nebyl led. Takže to už se s tím počítalo a když náhodou napadl sníh, tak se šlo s pometlama a s odhrnovačama napřed uklidit plochu a pak se bruslilo. Pochopitelně po dědině průvod a vybrali se nějaký peníze a nějaký maso a pak se to v hostinci u pana Krejčího skonzumovalo a popili. Tak to bylo. Bylo to. Byly masky? Masky byly a pan Pokorný měl heligonku a hrál až dohrál, protože většinou to skončilo trochu víc pitím a už to nešlo potom. No, tak. To bylo ty 3 dny, čtvrtek, pátek a sobota a v sobotu bylo skříšení večer. To byl průvod v Měníně z kostela po náměstí a zpátky do kostela a zpívalo se, tam muzikanti hráli. Moc roků jsme chodívali, taková skupina, dneska už jsou to dědečci a pradědečci, po těch tetičkách mladých, jako na návštěvu s tou žilou a v každém domě se něco málo popilo, to jsme museli držet na úzdě všechno, protože všude bylo něco jiného. Tak, no, a to se prošla celá dědina a pan Kordík měl pár koní a tak jsme potom další nedělu objeli katastr, nasedli jsme na vůz a dali jsme si tam lavice a objeli jsme katastr od Marocké kolem dokola, no, se zastávkou až v Telnici u Laštůvku. To tady už hospoda nebyla. Čtvrtek, pátek, sobota, no tak tradičně až do dneška to trvá a je to fajn. Chodí kluci klapat a hrkat. Jo. Někdy jich bylo víc, letos jsem jich napočítal kolem 20, tak to už je partia pořádná, to už je rachot. Za našich časů se chodilo pěšky. Tady po té hrázové cestě třeba šli z Měnína nebo až ze Začan šli pěšky až z Moutnic třeba na Vranov. Došlo se pěšky do Tuřan, tam nasedlo se na trolejbus a u nádraží se přesedlo na Šalinu, ta zavezla do Řečkovic a z Řečkovic zase pěšky na Vranov. Jo. A nebo do Kstín, to bylo úplně pěšky z Otmarova až do Kstín. A to je zajímavé, že ti lidi to vydrželi, přitom jich třeba čekala těžká zemědělská práce a vydrželi to
tu chůzu byli zvyklí, byli na to zvyklí a nebo do Žarošic. To bylo každý rok v září do Žarošic. A od 48. roku začaly MNV, místní národní výbory. Ano, a tím pádem začala tady vláda, to byly 4 rodiny a ti otcové vedli obec. Jo. To byl pan Duchoň, já je nebudu ani, pan Čechmánek třeba a pan Jochman. V roce 60-61 šel jsem na vojnu z obce Otmarov a z okresu Židlochovice a vrátil jsem se do Otmarova na okres Brno-Venkov a obec Rajhradice. To nás převedli z Otmarova do Rajhradic a byli jsme součástí obce Rajhradice a to jsme byli 26 roků tak a poslední 4 roky celá ta oblast Rajhradice, Rebešovice, Holasice, Popovice a Otmarov, Rajhrad připadla pod MNV Rajhrad. A to trvalo do roku 90, kdy se všechny ty obce, jako zástupci obcí, sešli v hospodě u Nečasu, to je tam v Tovární ulici, se odhlasovalo, že každá obec bude samostatně. Že? Tak. Ani jsme tady jeden čas měli fotbalové družstvo, ale to byla taková směs. To bylo od 18 roku do 50. A Rebešovice nás tenkrát vyzvali a tak jsme nemohli odmítnout a tak jsme tam... To bylo hřiště na písku, tam na vrchu, jak se vyjede na kopeček v Rebešovicích. Po levé straně tam byl šutr, tak jsme dojeli do zakrvácení, protože se kolena a to všechno. Tak to zkrachovalo to. Za socialismu se v první řadě v 50. letech vybudovala, jak je obchod dneska, ta budova. Tam byla takzvaná pastouška, kde bydlel pastýř a měl na starosti obecní plemeníky, kance, býky a měl tam bydlení a taky tam byla ještě jedna místnost, kde bydlela rodina, která neměla kde bydlet. Úřadoval v domech, v soukromých domech, na výměnce a tak v několika domech se to stěhovalo. Tak se rozhodlo, že se to zhroutí, ta pastouška, a postaví se tam obecní dům, barák. To bylo v roce 56-5. Postavil se a v půlce byla hasičská zbrojnice, protože v roce 1943 kvůli válce a kvůli se musela založit sbor dobrovolných hasičů. A druhá půlka s chodbou vpředu byla místnost, která byla jako MNV, a zadní místnost byla knihovna. A ta knihovna potom se zrušila a mělo tam družstvo JZD, Otmarovský, tam mělo kancelář. Ale to tam vydrželo 3 roky, protože to družstvo potom se sloučilo s družstvem Rajhradice a šlo to všechno do Rajhradic. Pak ještě se vybudovaly 2 obrovské studny, vodní nádrže pro případ požáru. No. Potom, jak přibývala ta hasičská technika nějaká a to, tak se zjistilo, že je potřeba mít, že ta jedna garáž nestačí, protože i auto bylo potom a to. Tak na tom pozemku čísla 7 byla stodola, která byla taky už v rozkladu a taky patřila těm krejčím, hospodským. A taky jsme to získali od úmrtí. To bylo v roce 1982 a 3 se to budovalo. Potom se budoval tady ten rybník, obnovoval, to bylo zarostlý rákosem a různým
materiál různýma rostlinama. Bylo to v takovém hrozném stavu, že jsme si řekli, musíme to s tím něco udělat, to prostě nejde. Tak jsme to znovu napojili na tu Dunávku. 6. srpna 1985 jsme to dokončili. V lednu roku 90 občané rozhodli, že budeme zase obcí samostatnou. Jo? První taková velká akce byla, až jsme se přesvědčili, že ten kulturní dům a to všechno, že skutečně je napsaný na vlastnictví obce, tak jsme se dali do té rekonstrukce toho sálu a toho sociálního zařízení. Ale museli jsme od majitele pana Klimeše odkoupit 2 metry do jeho dvoru. A to ještě pořád bylo jaksi systémem akce. Materiál zaplatila obec, ale ty práce a to, pokud možno, všechno dělali naši domácí chlapi. No tak to byla taková první akce. No a teď obec měla hrozně malý rozpočet, asi 800 000 nebo 700 000 korun. A začalo se tady uvažovat, nebyl tady ani plyn, ani vodovod, ani kanalizace, jenom elektřina tady byla. A tak se začalo uvažovat, no ale teď kde na to vzít peníze, to není jenom tak, že něco. Tak jo a teda byly ty volby, v říjnu byly ty volby, no tak jsem to já vyhrál, ale že bych měl nějaké velké zájem, to byla tak spíš taková nutnost. První, co bylo, tak jsme naplánovali plyn. No a šlo to dál. Vodu někde pro vodu chodili 200 metrů, třeba tam až k Burdům nebo to. Takže by bylo dobrý vodovod, protože se dělal ten vírský vodovod tady kolem obce. A pak přišla ta nejtěžší stavba, ta kanalizace. To bylo už v roce 2002 až 2006. Ta příprava trvala díl jak celá ta realizace. A ještě teda taky přišlo i na tu kapličku, protože ta kaplička byla už přes 100 let stará a byla střecha věže práchnivá na prášek, že kdyby přišla nějaká větší vichřice, tak to spadne. No a ještě se teda spravila hasička na to, aby tam byly záchody, aby tam bylo prostě to a čekárna se postavila a potom jako vrcholem bylo tady ten areál, kde to bylo staré jabloně a díry a to všechno. Tady to má od počátku název pastvisko. Z toho důvodu, že sem chodívali pás husy, kozy. Manželka se narodila 28. března 1941, pochází z Nesvačilky a 17. dubna 2020 zemřela náhle na mozkovou mrtvici. Měli jsme 2 dcery, takže bylo 5 vnuků. Všichni se poženili, povdávali, tak to je 10 lidí a každý má 2 děti, to jsou pravnuci. Já jsem tady spokojený a určitě ti domorodci původní, s kterými se stýkáme, a i někteří ti noví, jsou tady taky spokojení. V první řadě bych jim popřál, když se sem nastěhovali a rozhodli se tady bydlet, tak aby se jim tady dařilo a vedlo dobře a aby taky ale respektovali místní zvyky a místní obyčeje a ten život na obci.